žít v Berouně, to je, myslím, nejlepší náhoda, která se mi dosud v životě stala. Většinu života jsem prožil v Lublani, hlavním městě Slovinska. A moje rodina je velice rozmanitá, tak národnostně, jak jazykově. Takže já jsem se narodil v Maďarsku na konci druhé světové války, ale všichni tři moji bráchové a všichni tři sestry se už narodili ve Slovinsku, i když jsme se nikdy nikam nepřestěhovali. Otec, můj děda byl Slovinec, jeho matka byla Chorvatka. Moje matka pochází z Rakouska, z Burgenlandu. Ona vystudovala učitelskou školu v Maďarsku. Ale to je velice blízko slovinsko-rakouské hranice. Ale rozhodli se tak, že se přestěhují z Güssingu, to je jedno městečko v Rakousku, do 30 km dál, teď je tam hranice a je to Maďarsko. A to je velká přednost, když já tam jdu, mám rodinu všude. Jenom měníme jazyky, protože ty, co zůstali tam, jsou teď jazykově především Maďaři. Ty, co zůstali v Rakousku, zůstali německým mluvící. A já jsem se stal Slovincem. Ta rozmanitost ovlivňuje můj pohled, taky moji zvědavost, taky lásku k jinému a taky furt chci někde najít, co je tam nového. S tím pohledem jsem se dostal taky do Berouna. Studoval jsem slovenské jazyky a literaturu, abych jako moji rodiče a dva bráhové se stal, abych působil v školství. Ale život ubíral jinudy. Myslím si, že velice šťastně. Takže místo kantoru jsem se hned stal novinářem. Pracoval jsem víc než 30 let v kulturních programech jako redaktor slovinské televize v Lublani, ale něco víc než 10 let jsem byl taky korespondentem západoněmeckého rozhlasu a televizi Westdeutscher Rundfunk z Kolínu nad Rýnem. S manželkou Lenkou žijeme tady v Berouně 10 let. Velice brzy jsem objevil, kolik toho mají Beroun a Lublaň společného. To je blízkost přírody, dokonce i krásu. Nejsilnější vazba Berouna a Lublaně, anebo Slovinska, je Václav Talich, který na začátku minulého století 4 roky působil v Lublaně jako mladý hudebník, především dirigent. Navíc z Lublaně pochází jeho manželka, pianistka Vida Prelesnik. A teď několik slov o našich aktivitách. Začalo to s touto knížkou v roce 2012. A všechno to, co máme teď na stole, a ještě vůbec není všechno, je následek posledních 5 let. S Lenkou organizujeme různé literární akce. Mezi jiným už 11 let probíhá Mezinárodní festival Evropské básnice naživo. Velice rád mám taky ty Lihožroti, to je v Česku velice známá knížka. Všichni tři díly vyšly u nás v mým překladu a myslím si, teď je už asi 10 nebo 11 překladů, ale že slovinský byl druhý vůbec na světě, od Číny do Portugalska nebo angličtiny. Beroun vnímám jako město s velkým potenciálem. Tady se cítím vůbec jako doma, i když jsem žil v různých končinách Evropy. A Beroun a Česko neporovnávám se Slovinským. Se Slovinským nýbrž ho prostě otevřeně vnímám a bez předsudku taky se na něho dívám. A raduj se.